No hovno. Jdeme. Já se bojím jako pes. Mami. Víš, protože to tady všude to zatáčky. Jasný. A kde se rali? Sem. Jabko. Ale jsme tu nebyli. Jabko se bojím. Včera jsou prázdniny, vole. No, vole, a co to je tady, protože to tu ucpají, tam jsou potkání učitelé, ale já to vyházím. Ale já si jdeš dozadu, na mě to tak, počkat. Nevím, jsem to byla, nevím, co tam je, nevím, jestli kouknu sama. Sušila se,